kolikrát prostě se mi do něčeho jako nechce, a když si řeknu tak prostě tady teďka 2 minutky a on člověk jako fakt toho spacifikuje dost za ty 2 minutky, takže ráno, večer 2 minutky jsou super, dneska nás čeká něco trošičku víc, ale každopádně předtím já se jdu projít a dneska do fitka nejdu. Takže se jdu jenom projít, pak mě čeká klasika vaření večeře a takyhle všechny věci, plus se teda ještě pak podíváme na ten den 9. A ještě mi teďka napadlo, že jsem chtěla vlastně zmínit, já jsem dostala od jedné sledující právě komentář pod jedno video, jak jsem tam vlastně říkala, že mi ten držák na tu houbičku nedrží na tom dřezu, tak mě právě sledující doporučila to nejdřív natřít vazelínou a že to pak by mělo jít, tak já jsem to zkusila a jde to, takže tady dávám ten komentář a děkuju moc. Já jsem akorát dorazila domů, chodila jsem 58 minut, je tam 29 stupňů, já jsem si to vůbec neuvědomila, že je tam takovýhle horko, ještě takhle večer. A já jsem úplně splavená, úplně mokrá. Já jsem měla takový pěkný make-up a já jsem se tak jako spotila, tak jak jsem přišla domů, tak jsem si do toho takhle hrábla houbičku a celý se mi to transferovalo pryč z toho obličeje na tu houbičku, takže teďka vypadám úplně příšerně, takže já se půjdu osprchovat. Jsem taková olepená, já jsem se ještě i vyběhla schody, mluvila jsem s mamkou, takže mi to úplně krásně uteklo ta hodinka. Přišla jsem domů, měla jsem strašnou žízeň, takže já jsem se pořádně napila. Si nepijete, tak tady to je vaše připomínka, že máte pít a trošičku to mám, jak to mám podrážděný, tak mě to trošičku pálí, takže já se teďka půjdu vysprchovat a pak si uděláme večeři a asi bych si chtěla dneska udělat nějaký jako meal prep a uvařit si na víc dní dopředu. No já fakt vypadám úplně děsně, ty brďo, ten make-up mám tohleto. Pane bože, musím říct, že ta sprcha mega bodla a dokud jsem se koukala a bylo tam 31 stupňů, to už jako, to už je léto, takže masakr. Já jsem si ještě udělala ten svůj milovaný proteinový drink, prostě ten čirej protein, že jo, kiwi a jahoda, miluju to, je to strašně dobrý, osvěžující, ale už si musím koupit ten shaker, pane bože, teďka si zase budu objednávat nějaký protein, že už mi zase došel, ten vanilkovej, podívám si, jestli na Actinu náhodou nemají taky nějaký čirej, protože tohle je My Protein a zbytek věcí objednávám na Actinu, takže se podívám. Každopádně pojďme se podívat na ten 9. den. Tak já jsem se tady otevřela a navzdory urputnému úsilí se v přeplněné domácnosti prakticky nedá udržovat pořádek. Uklízení je po všech stránkách daleko náročnější, je pracné, vyčerpávající, trvá dlouho a má krátký efekt. A to je přesně to, jo, že já si myslím, že teďka v posledních pár měsících už jako si tak nějak víceméně udržuju pořádek jako hezky a jsem jako spokojená a tohle je fakt jako vyloženě jenom jako něco navíc, co jsem se jako chtěla vyzkoušet a říkala jsem si, že by to bylo fajn to s váma sdílet, ale dřív, když jsem jako měla určitý jako problémy a takhle, tak právě se mi to jako tak nějak jako nahromadilo a do toho prostě jsem měla třeba i nějaký stresový, náročný období v práci a takhle. A všechno se vším a prostě pracovala jsem x hodin denně a do toho třeba ještě, to bylo ještě jako třeba předtím, než jsem začala tvořit jako na sociální sítě nebo i během toho, jo, že pak se to prostě začne jako kupit a pak jsem tím třeba zabila celý víkend, jo, tím úklidem, takže to je právě něco, co tady jako nějakým způsobem jako nakousávají, protože přesně tak jsem to jako by měla, že vlastně a to je něco, co vlastně jako chci dlouhodobě si jako fakt jako osvojit. Já si myslím, že víceméně až na nějaký výjimky už mi to jako jde celkem pěkně. Ale jestliže tohle to jako je novej skvělý systém a je to jako lepší rutina, tak se to chci naučit, takže proto to tady dělám, jo. Ale každopádně dál tady píšou, že hrozí zaciklení a rezignace. Pryč proto se vším nepotřebným, nepoužívaným a neoblíbeným, postupně po malých 15-minutových blocích, jak se dočtete ve článku s Bohem krámy.
Debordelizace s bohem krámy. Tak tady pak píšou, jak identifikovat typický krám, máme se zeptat na pár otázek, mám tuhle věc ráda, používám ji, užívala jsem ji alespoň jednou v průběhu minulého roku. Já jsem teďka na TikToku dávala takové, jako mě to tak napadlo úplně, nikde jsem to ani neviděla, nebo myslím si, že ne, ale že taková jako výzva nebo make-up challenge a použít make-up, po kterým jsem jako dlouho nesáhla. A přesně, jako některý jsem si říkala, tyjo, tohle je tak super produkt, měla bych ho začít používat častěji. A u některých věcí jsem si řekla, ty brďo, tak tohle už nikdy nechci použít. A asi 2 nebo 3 produkty jsem i vyhodila. Takže to je super takhle, jako mít to i jako v takovém jako časovém bloku. A prostě projít si ty věci a nemít prostě zbytečně doma krámy, který člověk prostě ani nemá v oblibě, nechce používat a takhle. Každopádně podle této stránky jsme dneska se měli jenom jakoby nějakým způsobem o tom přečíst a zítra v 10. dni právě začneme s tou 15 minutovkou, ale když jsem se ještě podívala na tu originální Fly Lady, tak ta zase jako v tom 9. dni právě ještě navíc přidala 5minutovou záchranu pokoje, řekněme 5 minute room rescue do ranní rutiny a máme v podstatě si dát prostě 5 minut na minutku. Nebo co já jsem teďka začala dělat, místo toho, abych si jakoby vzala tu minutku, tak občas třeba včera večer jsem to poslední dobou udělala, včera jsem to udělala poprvé, jo. Já mám ty chytrý hodinky, Apple Watch, takže já si dám tady setup 2-minute timer. No a ono mi to tady prostě začne takhle běžet, jo, takže já to teďka vypnu, ale... Že je to takový jako jednodušší, pohodlnější a pro mě je to bezpečnější, než to dávat na telefonu, protože já se znám a já bych se pak zase zasekla na Instagramu nebo na TikToku nebo někde takhle, jo. Takže každopádně to je ten 9. den a my se uvidíme zítra u 10. dne a myslím si, že jako bych začala tou debordelizací jednak v koupelně a make-up. Takže zítra si dáme debordelizaci make-upu a věcí v koupelně. Já tam mám už takovou krabici připravenou, kterou si prostě potřebuju jako projít, akorát jsem se k tomu ještě nedostala. No a já už si teďka půjdu jenom udělat večeři a dám si relax, respektive ještě využiju času a začnu stříhat další díl tady tohohle toho vlogu. 21.21, jsme ještě furt v tom stejném dni, ale já jsem jenom chtěla takhle v rychlosti říct, že já jsem si vlastně na tu večerní rutinu, na tu dvouminutovou, na ten dvouminutový hotspot vybrala tady tohleto místo, protože tady často mívám právě takový různý verky na veverky a takže jsem se rozhodla specifikovat tohleto místečko. No a jak jsem to tady tak jako to dělala a specifikovala, tak jsem si řekla, je, to je nějaký zaprášený. Rovnou jsem to začala uklízet, takže se ze mě zřejmě stává jako, nevím co. Takhle, ze mě asi nikdy nebude člověk, který vyloženě jako posedlej úklidem. Já vím, že hodně z vás, co mě sleduje, tak se divíte, jak takhle někdo může žít jako já, ale já prostě, jak bych si mohla vybrat, jestli úklid nebo něco jiného, tak vždycky si vyberu něco jiného, ale zároveň mám radost z toho, že mi jako to zatím jde, takhle ta údržba a tohle to všechno, takže je to mnohem příjemnější pro mě být v tom čistém prostředí a jak už jsem říkala na začátku této série, tak prostě ten chaos mi nedělá dobře a cítím se mnohem líp, když je tady prostě čisto a cítím se prostě tak jako dobře, líp v tom, tak takhle. Krásný večer, máme tady den 9. Počkej, den 10. nebo 9. Počkejte, musím se... Fakt, že jo, už je den 10. nebo že už je skoro třetina, nebo dneškem bude třetina za náma. A pane bože, je to jako je dobrý, ale třeba dneska je 10. den večer
Já jsem měla šíleně nabitý den, práce, tohle, to všechno, hrozně moc věcí a teďka je večer, já jsem ještě vlastně dneska vařila, takže tady mám teďka trošinku malinko vybouchlo, jako ne, počkejte, kam to ukazuju, tady trošinku malinko vybouchlo, ale není to nic hroznýho, každopádně úplně tohle je takový, jako že já bych se na to nejradši vykašlala a prostě šla dělat něco jiného, jako do fitka jdu teda dneska večer ještě, ale prostě cokoliv, ale ne úklid, jo, tak tohle je prostě, ale jako tato Fly Lady a tohle, že to takhle jako vloguju, tak mi to jako pomáhá v tom, že se na to prostě nevyprdnu. Takže já v první řadě teďka tady pofackuju tu kuchyň, já jsem totiž vařila na několik dní dopředu, abych měla jídlo a... No, ale jako, počkejte, já vám to ukážu. No, jako vidíte to, jo, není to tak hrozný jako ve finále, to v podstatě jenom dám do myčky a trošku to otřu. Tady jsem si připravila nějaký mističky, že jsem si říkala, že to dám do toho, ale nakonec jsem se to rozhodla, že si to dám takhle do týhletý krabičky a že si to dám do lednice takhle ve velkým. Ale prostě spousta práce, spousta věcí, zařizování a všeho tohle z toho, takže jako já třeba jsem měla nějaký jako hejty na některých těch videí, jako ok, já ještě jako, že prostě to ty ženský jako strašně udivuje, že prostě nemám nějaký jako dokonalý návyky a takhle. Mě zase udivuje, že těm lidem není blbý nějaký takovýhle sračky prostě psát jako s pomenutím, ale prostě to jde úplně mimo mě. Každopádně, co jsem to chtěla říct, pak tam byl nějaký hate ohledně toho, jakože Ježišmarja, ona nic nedělá a tohleto, jako já nevím, co vy si myslíte, jako já tady neukážu celý, jako mám normálně pracující, jsem pracující, prostě fungující člověk a jako neukazuji tady úplně všechno, to jako víte co, ale mě osobně zase vás může udivovat, že prostě já radši půjdu do fitka, než tady uklízet 3 hodiny, Úklid prostě není smyslem mýho života, ale mě zase udivuje, že vám není blbý psát takovýhle hovna. Jo, takže asi tak. Takže já to tady teďka jdu pofackovat, hodím to do té myčky, trošku to tady potřu. A razím do fitka, už se strašně těším, dám si krásně do těla a pak si dám saunu. Opět si to užiju, pane bože, miluju to. Já jsem chtěla ještě říct taký motivační okýnko, ale ne motivační, jako. Jenom jsem chtěla říct, že klíč k úspěchu, co se týče pohybu, podle mě je najít si to, co vás opravdu baví. A já jsem si to hledala dlouho, to, co mě opravdu baví. A díky bohu už jsem si to našla a díky bohu vlastně jsem díky tomu schopná takhle jako chodit pravidelně, protože mě to baví. Jo, třeba jsem tam viděla komentář, že nejlepší kardio je švihadlo, jako nejlíp se u toho hubne. Je to možný, já nevím, asi je to dost možný, pravděpodobný. Ne, jako švihadlo samo o sobě, jako jestli máte velkou nadváhu, tak to asi není úplně jako dobrý na klouby a takhle, ale věřím tomu, že jako je to fajn kardio. Ale nejlepší kardio podle mě je kardio, který vás baví a o kterého vydržíte. Takže je úplně zbytečný snažit se skákat přes švihadlo, běhat, chodit, já nevím, na kolo nebo na brusle, když vás to nebaví. Protože vy se budete trápit, budete se do toho nutit a nebude vás to bavit. A když si najdete něco, co vás prostě bude bavit, tak je to o to prostě jednodušší u toho zůstat. Chápeme se. Takže já si půjdu zacvičit, mě prostě strašně vyhovuje, mě to doma nebaví, jo? Já si občas doma zacvičím, třeba to Grow with Joe nebo něco, ale prostě celkově mě to doma nebaví. A akorát bych se k tomu nutila. Občas někdy, když třeba prostě nevím, něco, tak si to dám to domácí cvičení. Fakt zřídka kdy, ale stane se to. Ale prostě já jsem si tak strašně zamilovala ty Les Mills, protože je to na tu skvělou hudbu, je to prostě s tím trenérem, je to v té skupince, miluju to prostě, fakt miluju. Body combat, body pump a pak ještě zumbu. Jo, to jsou taky moje topky. A pak ještě procházky a to většinou zavolám mamce, nebo pustím si nějaký písničky, podcast. Takže nejlepší kardio
nebo celkově nejlepší cvičení je cvičení, který vás baví a u kterého vydržíte. A hlavně si myslím, že cvičení není k tomu hubnutí. To je strašně malá část cvičení. Jako cvičení je spíš pro ten pocit a pro nějaký zpevnění svalu a takhle, ale ne úplně k hubnutí. A já jsem strašně ráda, že už se to jako nezdůvodňuju jako cvičení rychlejší hubnutí, ale že spíš to dělám jako pro sebe, pro svoje tělo a vnímám to jako druh sebelásky a péče o sebe a o své tělo. Takže tak, jsem se tady rozkecala, co? Vidíte, já bych prostě dělala cokoliv, abych se vyhla tomu úklidu, ale ne, lidi, čemu se nevyhýbám, nevím, a jdu to tam dávat. Tak jo, já jsem to tady pofackovala, tohleto jsem dala ještě odmočit, udělala jsem si nakopávač, jdu se převlíknout a razím do fitka, už se těším. Tak já už jsem v autě a jedu do fitka a ještě jsem vlastně chtěla říct, že další důvod, proč mě to tak jako baví to fitko, je nejenom jako to fitko a že jsem si našla opravdu ten druh aktivity, který mě opravdu baví, ale mě i strašně baví tam jezdit. Jo, prostě jak mám to auto, tak mě to strašně baví tam jezdit a prostě si to užívám, včetně té cesty. Kdybych to auto neměla, tak to je úplně, ale úplně jiný příběh a já bych tam prostě nejezdila. Ne, no, absolutně ne, protože by to pro mě prostě bylo až moc náročný a no, nejezdila bych tam prostě autem, to mám nějakých 15 minut, jo, a kdybych tam měla jet MHDčkem, tak to trvá třeba 40 minut, 45 minut. Takže absolutně prostě ne, takže jenom takhle jsem to chtěla zmínit, jo? Že prostě fakt jsem si našla to, co mě baví a to je ten klíč k úspěchu, podle mě. Zároveň ještě to, že tam je sauna, tak to mě strašně, ale strašně baví a úplně jsem si na to navigovala. Je to takový prostě můj rituál. Stalo se to opravdu můj rituál, stalo se to mým rituálem a úplně to strašně miluju a kdybych jako teďka z ničeho nic nemohla chodit do fitka, tak bych byla jako smutná, jo, že mě to fakt prostě baví. No a ještě jsem vlastně přemýšlela a napadlo mě, že já vlastně ani jako nechci moc dávat energii do té negativity, takže potom se podíváme i na nějaký jako pozitivní a milý komentáře. A ještě jsem chtěla říct jednu věc a to, jo, už vím, že jsem si dneska objednala ještě další objednávku z Actinu a mělo by to tady být zítra, takže možná zítra uděláme holík, protože už mi došel ten protein. To jsem možná říkala zase někdy teďka včera. Jak teďka vloguju každý den, tak je to sranda, no, jako člověk pak nejde. Já jsem zvykla vlastně většinou vlogovat třeba víkendový vlogy nebo jenom třeba jednodenní vlog a takhle, ale člověk vloguju každý den trošičku, tak je to mazec, no, ale baví mě to a trošku jste mě teda jako vyděsili těma negativníma komentářema, říkám, ježišmarja, tak to mi tady furt píšou, že chtějí víc vlogů a teďka, když to přidávám, tak ten předposlední vlog byl takový jako horší, co se týče toho zhlédnutí a takhle. A i ty komentáře tam byly takový jako nic moc, ale oni se tam na mě asi slítli nějaký prostě ženy, který mě asi úplně jako nemusej, ale teďka jsem si zase všimla, že u toho novýho videa už zase je to dobrý, takže jsem z toho měla radost a všechno je zase v pohodě. A s videama teda budu pokračovat tady na tom YouTube, ale rozhodla jsem se, že vlastně na tom TikToku už to sdílet nebudu, protože to už prostě, jako už to jsem to úplně nedávala, takže je to pro mě jako pohodlnější, příjemnější to právě sdílet na ten YouTube takhle. Takže ten první týden jsem sdílela vlastně v těch krátkých videích i na TikToku a teďka zbytek týhletý měsíční výzvy budu sdílet jenom tady takhle v těch vlozích na YouTubeku a budu to i prokládat nějakýma dalšíma videama, prostě nějaký tam budu mít ty hauly. Teďka budu mít vlastně ten About You haul a ještě Joom haul. Tam ještě mi pár věcí chybí, takže to budeme prokládat, no, takže tak. Pomalu, ale jistě se blížíme k 15 tisícům odběratelům na YouTube, takže až budu mít 15 tisíc, tak bychom mohli udělat speciální Q&A k 15 tisícům sledujících na YouTube. Tak já už mám po fitku a jedu domů, bylo to super,
baví mě to, fakt mě to baví, já jsem hrozně ráda a hrozně vděčná za to, že jsem si fakt našla něco, co mě baví. Luju, že je prostě takhle pozdě večer ještě světlo, to je prostě skvělý. Bože, já se tak netěším na zimu zase. Já se jako netěším na zimu, ale zároveň se netěším na ty horka. Kdyby mohlo být furt jako prostě na jaře nebo na podzim, tak by to bylo super. Kdybychom neměli ty úplný pařáky a ani ty úplný zimy, tak to by bylo prostě úplně skvělý. Ale to bych musela žít někde jinde, že jo? Každopádně jsem si ani nevyfoukávala vlasy. Mám pocit, že teďka v létě si asi ty vlasy ani foukat nebudu a nechám si je prostě uschnout takhle volně, protože já je stejně budu mít jako za chvilku hnedka mastný, jak se potím, takže to ani vůbec jako nemá smysl teďka to nějak jako stylovat. Říkala jsem si, že právě ten můj asi go-to účes... Hlasitý. Já jsem si říkala právě, že ten můj go-to účes teďka na to léto bude takový ten drdol uhlazený dozadu, protože to jinak to prostě nejde, jako já se tak strašně potím a hlava se mi hlavně potí a já mám furt prostě masnou hlavu. Jestli existuje něco na pocení hlavy, tak mi to určitě dejte vědět. Tak já jsem doma z fitka, bylo to super, no to už jsem vám vlastně říkala v autě. Já jdu teďka vyndat to spocený oblečení a dát rovnou do pračky. Dám to jenom na rychlej cyklus a pak to pověsím v koupelně, to ani nebudu dávat do sušičky, to je úplně zbytečný. A no, a vůbec se mi nechce na ten dnešní úkol, vůbec. Ale i tak to uděláme, viď? I tak to uděláme, i když si nám nechce, ano. Ano, ano. Já si akorát ohřívám večeři a pak se na to vrhnem. Tak já jsem poklidila, pustila jsem myčku a zapálila jsem si tady takhle svíčku. Okej, no. Já si asi rovnou hodím dvouminutovku, protože tady vidím hotspot, takže já si jdu dát dvouminutovku a pak se vrhnem na 10. den. 2 minute timer. Tak dvouminutový hotspot mám hotovej. Ještě jsem vám chtěla ukázat, já jsem si tady takhle krásně vymyslela poslední dobou. Dělám to, že vlastně si všechny kabely dávám do týhletý, do tohohletoho košíku a hrozně se mně to líbí. Takže já se dám vždycky takhle do košíku a pak to jde tady do té skřínky. A když už jsem u toho, tak jsem si rovnou přejela i noťas. Víc sluníčko můj, ty jsi nějakou novina? Jsi unoveneček? V posledním vlogu jsem vybrala komentář, který měl nejvíc palců nahoru, nejvíc lajků od Evisea. Ten komentář je: při každém vlogu si říkám, jak je možný, že tak krásná, sympatická, skvělá holka může mít takovou smůlu na vztahy, ale až to jednou ten pravý uvidí, tak to bude fakt nejbohatší chlap na světě, si neuvěřitelně silná. Děkuju moc, to je tak krásný, pane bože, mám vás hrozně ráda a děkuju za každý jeden komentář a za každý jeden like, fakt si toho vážím a ani nevíte, jak moc to pomáhá vlastně pak dostávat ty videa jakoby mezi širší publikum, takže fakt, jestli si dáte prostě i tu sekundu času a dáte ten like, tak fakt strašně moc děkuju. Každopádně, jdeme na ten 10. den, už konečně, pane bože. 15-minutové bloky jsou velmi dobrý systém. Ať už děláte cokoliv, snažte se, aby vám práce nezabrala víc než 15 minut. Budete mnohdy úplně ohromeni tím, kolik práce jste stihli za tu dobu odvést. Nařiďte si kuchyňskou minutku nebo časovač na telefonu nebo na hodinkách a pusťte se do toho. Pokud práci nestihnete, nevadí, dopřejte si odpočinek. Jděte s dětmi ven, věnujte se něčemu jinému a k rozdělené misi se vraťte později v dalším bloku. V čem je výhoda 15 minutovek? Během této doby se nestihnete tolik unavit. K pracovní čtvrthodince se namotivujete mnohem snáz než k pracovní hodince. To je pravda, jako teďka, kdybych měla si říct, jako teďka jdu hodinu uklízet, tak to se na to 100% vyprnu, ale říkám si 15 minut, hele, to uteče jak voda, pustím si nějaký písničky nebo nějaký podcast a to uteče, jo, takže i když je prostě večer a jako už se mi fakt nechce, tak těch 15 minut je takových jako, ještě bych řekla, jako zvládatelných, nebo já nevím, jak bych to řekla, no asi zvládatelných. Také odboráte psychický blok načínat něco, co trvá dlouho a u čehož existuje riziko toto, že to v klidu nedoděláte a tak se do toho raději nepustíte vůbec. To je přesně ono, jo, to mám, to je přesně můj problém a já jsem jako takový perfekcionalista, jo, já mám prostě problém s tím, že já, když už něco jako začnu dělat, tak
prostě pak to potřebuji jako dokonalý. A tím, že vím, že to, aby to bylo dokonalý, to trvá jako strašně dlouho, tak se do toho kolikrát ani nechci pouštět. Ale tady jakoby s těma hotspotama, ty dvouminutovky a takhle, tak to je právě jako strašně super v tom, že si řeknu jako, mám to jako dovolený, prostě nedodělat všechno a dám si ty 2 minuty a ve finále stejně většinou jako to pak jako stejně dodělám, ale nějakým způsobem je to jednodušší se k tomu jakoby dostat nebo to začít takhle. A vidina brzkého konce vám taky pomůže udržet svižné tempo. To je taky další věc, jakože když si nastavím tu dvouminutovku, tak vím, že prostě si tady nebudu, nesednu si k tomu a nezačnu se takhle jako prohlížet a drží tu moji pozornost na ty 2 minuty, na tom, co potřebuju udělat a já mám asi jako trošičku problém jako pozorností, že já pak si tady něco, tamhle něco, tohleto a už prostě jsem hlavou někde úplně jinde a pak utekly 2 hodiny a já tady koukám na nějaký podcast nebo jo, chápete. Takže většina lidí jsou založení spíše sprinteři, chtějí vyběhnout a taky brzo doběhnout do cíle. Jen málo lidí jsou maratonci, které baví v rozvážném tempu trávit několik hodin nad jednou činností. Takže 3, 2, 1, start. No jo, tak jdeme na těch 15 minut. Chce se mi, nechce, udělám to, ano. Set 15 minute timer. 15 minutes, starting now. Já jsem si to tady prošla a prošla jsem si i chodbou, nebo předsíní a žádný bordel jsem tam nenašla, jenom jsem tam poskládala pár ramínek, který jsem měla na zemi a, nebo na zemi, hozený na takovém místě a pak jsem dala na svý místo pár věcí a pak jsem si všimla, že tam mám takhle pohozenou kabelku a když jsem na ní takhle jako nakoukla, tak jsem si všimla, že tam jako je spousta nějakých věcí. Ježíš, tady je jabko. To můžu vyhodit, tady mám lízátko, knížku, nějaký účty, nějaký poznámky, propisku, takže to si takhle teďka projdu a uklidím. Knížku si dám ke knížkám, tohle jsou knížky, které mám momentálně půjčený z knihovny. Tu kabelku už mám teda vyklizenou a mám ještě 10 minut. A těch zbylých 10 minut věnuju tomu, že si projdu tady tu krabici věcí, kterou jsem měla, nebo kterou mám v koupelně. A to jsou vlastně všechno věci, které já, když jsem si tenkrát, já nevím, asi 3 týdny zpátky, pořádně jako uklízela v koupelně, tak jsem dala všechny věci do krabice, všechno jsem v koupelně umyla, uklidila tohleto a pak jsem si vytáhla a vyndala jenom věci, které fakt každý den používám a tohleto byl zbytek a pak jsem si řekla, potom se na to podívám a vytřídím to a pak už jsem to nikdy neudělala, takže to jdu teďka udělat a vytřídit tady tohle krabici. Tak jo, 15 minut uběhlo a něco se mi podařilo teda vytřídit. Tohleto vytřizuju, ale většinu toho si nechávám a mám toho strašně moc. Mám to strašně moc, ale prostě já to nemůžu vyhodit. Já nevím. Tohle všechno si teda nechávám a tohle všechno teda vyhazuju. Prázdný obal. Tohle už je taky prázdný, ale je to skvělý. Tenhle ten CeraVe, celkově tahle ta značka je jako dobrá. Super i pro citlivou pleť. Tady mám nějaký mléko, to už je taky sdělaný. Taky krém sdělaný. Tohle to je peeling, ale mě, je tam ještě, ale mě prostě absolutně nevyhovuje, takže toho se zbavuju, nebo s tím se rozloučím, pak tady nějaký sérum, to už je taky takový spotřebovaný víceméně, pak tady mám další čistící gel, ten už je taky spotřebovaný, pak tady mám tenhle ten oční krém od Madary a tam ještě trošičku je, ale ta Madara, ono to je jako přírodní kosmetika. Navíc je tady napsaný, že to má být spotřebovaný do 3 měsíců, což to už jako mám třeba 2 roky, takže si říkám, že to bude asi lepší to vyhodit. No, pak tady mám Olaplex olejíček, ten je výborný, má i ochranu proti teplu, ale už je spotřebovaný, takže to už taky vyhodím. Kam ty lezeš, prosím tě? Pak tady nějaký víčko, nevím od čeho. To už je taky spotřebovaný, to je krém od Laneige. Ježíš, ona se mi tam vlezla celá. Ona mi tam vlezla, ta kočka celá. Ještě vlastně tenhle ten krém Dr. Facelift, ten jsem dostala v
ten byl v cute boxu a nějak mi nevyhovoval, moc mi nevyhovoval. Tam teda ještě trošičku je, ale mě moc právě nevyhovoval, taky nějaký víčko další, další víčko, no a to je všechno. Tak, Adelka vylezla z krabice, to jsou teda věci, které povyhážu. No a pak tady mám věci, které si nechávám. A těch je teda podstatně víc. Tady jsem si vlastně koupila ten vít na vlastně jako odstranění chloupku. Použila jsem to jednou, pak se z toho měla vyrážku, tak nevím, dám tomu ještě jednu šanci a uvidím. Tady mám ten microneedling, jak jsem vám o tom říkala. Tady mám tyhle ty BB krémy. Oni jsou teda skvělý, ale tyhle ty nejsou v mém odstínu, takže ty dám na Vinty. Pak tady mám takový peeling na obličej od Nuxe, jako fyzický peeling. Tady mám takový spray na vlasy, který má právě jako dodat lesk těm vlasům. To skoro to nepoužívám, ale říkám si, nebudu to vyhazovat. Suchý šampon, foamy a tady ještě foamy. Tohle je sprchovej, jako sprchový mejdlo. Pak od Jai tady mám, to jsem přemýšlela, jestli si to nechat nebo vyhodit, to je enzymatický peeling a nevím, no, použila jsem to dvakrát, myslím, ale jako celkem asi dobrý, ale nevím. Pak tady mám Youth to the People, to jsem si kupovala taky, to je asi, já nevím, asi 2 roky starý na Sephoře. A to stálo asi 800 a já jsem to pak přestala používat, to vůbec nevím proč, ještě tam trošku je a je mi to líto to vyhodit, ale asi už to stejně, jako bych měla vyhodit, no. A pak tady mám čistící gel a masku od Benefitu. Tahle maska je strašně skvělá, to je taková jílová maska na pory, takže to si možná ještě potom dneska večer, no ono už je večer, už je po 9. hodině, ale ten si asi možná dám dneska. No pak tady mám náhradní hlavici na kartáček a pak tady mám nějaký krémy. Tady to nevím, jestli vyhodit nebo nechat. To když jsem měla ještě blondětý vlasy, tak jsem používala tenhle ten šampon od Matrixu. Tak nevím, no, říkám si, třeba někdy do budoucna si zase dám milír, tak by se to hodilo, jo, takhle prostě, no. Suchý šampon, tady tohleto tužidlo, tady mám ještě trošičku Got to Be, to je ochrana proti teplu, ještě zbyteček tam mám, takže to ještě nechám. Tady to je strašně skvělý, to je profesionální produkt, to se jako zažehluje a je to taková molekulární jako obnova vlasů, strašně super, to si musím dát do koupelny někam na oči, abych to použila. Pak tady mám masku na vlasy a já tyhle ty od Garnieru mám strašně ráda. Já používám buď to teďka od L'Orealu, anebo používám tady tyhle ty od Garnieru a jsou fakt super. No a pak další takový nějaký různý krémíky a takovýhle věci, který jsem, když jsem odebírala právě ten Look Fantastic Box, tak tam právě byly tyhle ty věci, takže to jsou většinou jako neotevřený nebo jednou vyzkoušený věci a je mi to líto to vyhodit. A no co dál, ještě tady nějaký Laneige krém nebo mléko. A takhle, no a pak tady mám ještě klipin vlasy. No, takže to je všechno. Takže já ty věci, které nechávám dodat do koupelny, tohle to nějakým způsobem specifikuju, to jsou jako tříděné věci a takhle, takže to rozstřídím a vyhodím a no. A co ještě? No to je všechno, já už pak půjdu spát jako. Já si nedám tuhle masku, já si dám platinkovou masku, na chvilku si otevřu počítač a budu stříhat vlog a pak už jdu spát, protože on už je skoro čas jít spát, takže, ale fakt miluju, že takhle dlouho je ještě světlo, to je prostě, ale ono za chviličku to už vypne, za chviličku už bude venku tma. Každopádně to bylo všechno pro tenhle ten den. Uvidíme se zítra.